Sono per dire
jo. Teplá soubrala, hule, dej si doprava. Teplá kola soubrala, hule, dej si doprava. Teplá kola soubrala, hule, dej si doprava. Teplá kola soubrala, hule, dej si doprava. Do čipsů? Ej, to točíš, vole, do krekerů? To je moje, vole! Počkej, vole! Otočíš tak, ale čum, viděl jsi to, jo, žereš to, jo? Ne, a ne, teď! To je čurák, co, s mojí kytarou, vole! Otočíš to, hele, šo? A jedeš mu, no, to víš se, vole! Got you, hello.